říkám, jedeš nějak po kraji. Jo. Chápeš to? Ty vole, ježborč. Teď si píšu. Ty vole, nejhorší škoda. Jsem se začal. Blíka. Ještě jí ukázal rukou. Tak pro sebe. Jo. Tak pro sebe jsem si to říkala. Ty vole. Půzerám jeden. Debil. Že by klidně mohla být větší zima. Když kudy jedeš, ty vole? By člověk nosil flašu. Vole, tohle je kretna. A co se stalo? K tomu někdo takhle za rohem. Tam co tam dělají. No tak v blbým místě, ale. Pěkně, ne?